Já vás vítám v Olomouci, a protože v Olomouci je mnoho kostelů, tak vám musím říct, že konkrétně tento je kostel svatého Cyrila a Metoděje a je umístěný v Hejčíně. To znamená ze strany od Hradce Králové, když přijíždíte, tak první kostel, který uvidíte. Vyberte si kostel, když vám je 54 roku, tak si vyberte kostel, který vám je nejbliž. Za těch 54 let projdete mnoho kostelů a mnoho míst. Potom jsem si uvědomil, že jsem si vybral kostel v Olomouci, protože čím je člověk starší, tím víc to cítí, že se to váže k rodině, k mojí rodině. Takže tak to vidím, že to je velmi, velmi důležité místo mého života. Začátkem toho minulého století z Rakouska-Uherska tady bylo velmi málo nekatolíků, asi 0,5 nebo 1%. A po roce 1918, v období toho uvolnění, takzvaně, tady bylo nekatolíků kolem 50–60%, čili ta změna byla obrovská. Přirozeně na to by bylo vhodné jaksi zareagovat nějakým způsobem a bylo rozhodnuto, že by se postavil kostel. Velice výrazně tomu bránila tehdejší část sociální demokracie a jiné ty levicové strany, ale potom, myslím, v roce 1927 vyhrála volby Česká strana lidová a došlo k tomu, že vlastně v té době se rozhodlo, že se bude kostel stavět. Našla se lokalita, v roce 1929, myslím, že se začal stavět, skončilo to v roce 1932. Je to velmi významná olomoucká dominanta. Nenápadným způsobem každý, kdo přijížděl v Hradci Králové, potažmo od Prahy, tak ji míjí. Je to jeden z prvních kostelů, který je vidět jakoby v celku. Na pozadí ještě potom je ten reliéf Olomouce krásný. Takže to jsou mimořádné věci, kterými přispívá ke krajině ten kostel. V roce 1945, tedy 13 let po vysvěcení tohoto kostela, tady začala chodit moje babička. Muselo to být ve velmi špatné situaci, protože ona vlastně přišla manžela v období revoluce v roce 1945. Jako válečná vdova se musela odstěhovat do Olomouce se 3 dětmi. Dokonce existuje doma deník, který máme, který si psal o tom úmrtí toho mého dědečka, kterého jsem nikdy nepoznal. A babička tady chodila hodně. Babička tady byla prakticky od roku 1945 až do roku 1977, takže velkou část historie toho kostela sebou nesla. Maminka chodila sem, pokračovala dál. Já jsem tady absolvoval výuku náboženství, která ale byla taková atypická. V těch 70. letech to přece jenom nebylo tak jednoduché s náboženstvím. Tatínek byl učitel, hudebník a učitel a maminka pracovala na univerzitě, takže ta doba, to dnešní mladí lidi neví vůbec, byla velmi vázaná na to, jestliže někdo chodí do kostela, tak mu bylo vyhrožováno, že přijde do práci, ve školství zvlášť. Takže já jsem za tehdejším duchovním správcem chodil vlastně jakoby po tajmu a na fadře tady za kostelem jsem chodil do náboženství, abych se připravil na první přijímání. A tady jsem potom taky na prvním přijímání svatém byl. Vždycky jsem se dával tady dole. Dneska jsem si vzpomínal, kde asi zhruba jsme seděli a z dlouhé chvíle jako kluk, tak jsem počítal, kolik toho mramoru tady je, různých druhů, protože to mě právě fascinovalo, jak to. Neuvědomoval jsem si v té době, jak je ten kostel úžasný. Teď po letech, když jsem sem přišel, jak je plný světla a jak je architektonicky čistý a jak se tady odráží ten zvláštní věk těch 30. let minulého století, prostě úžasný. Na pozadí je ta modrá plocha s hvězdama, tak ty hvězdičky jsem si počítal taky jako kluk vždycky. To jsem si říkal, že musela být hrozná práce jako
mozaiku. A teď jsem se dočetl, že to dělali 4 italští mistři. To skládali tu mozaiku, která má 63 metrů čtverečních. Můj tatínek byl skautský vedoucí a on vedl skautský oddíl s mojí maminkou, založili v roce 68 skautský oddíl. Tak jsem měl velké štěstí, že mě do toho oddílu vzali jako vlče, ale já jsem potom onemocněl a byl jsem asi 2 nebo 3 roky nemocnej téměř. Byl jsem již z domu asi na 2 roky a to si myslím mělo taky obrovský význam. Ale ty významy člověk hledá vlastně až v té dospělosti, nachází. Po návratu z té nemocnice jsem potom šel už tehdy do jakoby pionérského oddílu, který byl vedený ve skautském duchu. Teď teprve oceňuji tedy, jak tatínek implantoval ty myšlenky z toho, ty skautské ideály do toho pionýra. Když přijala jednou kontrola na tábor a ptala se, jestli víme, co to jsou skauti, aby nás načapali a mohli nám nějak prostě omezovat, tak jeden ten chlapec z toho mýho oddílu říkal, že skauti jsou lepší pionýři. To byla odpověď, kterou teda oni nechtěli slyšet. No a potom jsem v tom oddíle vyrůstal, to byl chlapecký oddíl. Říkám, že skautský v podstatě v roce 79 jsem dělal skautský slib tajný na našem srubu v Jeseníkách, co má tatínek a rodiče. A to jsou hrozně zavazující věci, že to člověk potom cítí v sobě, že nemůže takový slib třeba zradit. Takže to byla druhá věc, která mě formovala. Ten oddíl jsem potom dlouhá léta vedl jako vůdce skautský. Po roce 89 jsem pomáhal zakládat. Byl jsem dokonce jeden ze 2 z Olomouce, kdo byli v Praze, když se obnovoval skauting 2. prosince 89. A jsem s tím spojen prostě daleko víc, než v podstatě třeba spolužáci z 9letky nebo tak. Je to prostě vazba na celý život s těmi přáteli. To byla moc důležitá etapa životní. Čili kostel určitě, skauti určitě. A tím se dařilo i jak si odstraňovat takovou tu určitou schizofrenii strašnou té doby těch 70. let, kdy doma se nadávalo na politiku a na komunisty a ve škole se mluvilo o tom, jak je to skvělé všecko. To mě hrozně vadilo, ale tím, že člověk měl ventil těch skautů a trošku jsme věděli, díky tomu všemu jsme věděli, že za tu likvidaci těch skautů může rok 68 a okupace sovětská a tak dále, tak se to dalo asi zvládat, protože člověk věděl, kam patří. V roce 77 jsem se nedostal na střední školu a musel jsem se vyučit elektromechanikem točivých strojů. Jsem vůbec nevěděl, co to je. Elektriky jsem se bál, tatínek muzikant, maminka laborantka. Takže elektrika, to jsem myslel, že to zabíjí už na několik metrů v podstatě. Potom jsem udělal to učiliště, šel jsem na průmyslovku, protože to byla jediná cesta, jak se dostat k maturitě. A po průmyslovce jsem zase pracoval v továrně a potkal jsem se s přáteli a ty vzory člověka osloví natolik, že jsem se rozhodl jít na medicínu. Takže jsem měl velké štěstí potom, že už v roce 84 ta politická situace byla klidnější než v těch 70. letech, takže jsem se dostal na medicínu. V roce 1990 jsem ukončil a pracoval chvilku v Přerově 3 roky a teď jsem od roku 95 zhruba ve fakultní nemocnici v Olomouci. A protože jsem přišel a měl jsem zájem mimo jiné o obor neonatologie, což je jaksi péče o novorozence, tak jsem měl to štěstí, že zrovna se uvolnilo to místo a tak dále. Jsem na to místo byl přijatý vlastně a měl jsem možnost zúčastnit se té obrovské změny neonatologie. Můžu už asi používat tento výraz. Té obrovské změny od 90. let. V Olomouci byla úmrtnost 24 promile, v současné době je 1,3 v České republice a u nás taky v Olomouci, takže to všechno vlastně je provázeno změnami a jsou zatím tisíce dětí a v tom roce 1990 opravdu ta úmrtnost byla obrovská
A máme děti všeho věku, asi od toho 24. týdne těhotenství. V Olomouci je jedno z 12 center, kde se staráme o děti od 24. týdne těhotenství. To je taková jakási hranice pro nás, kdy víme, že to dítě už by to mohlo zvládnout a zvládají to čím dál tím lépe. Česká republika je opravdu jedna z nejlepších na světě, co se týče úmrtnosti i té nemocnosti. To je důležitá poznámka. A ta cesta té neonatologie od roku 1990, kdy já jsem skončil školu, až do posud je úžasná. Ty 90. léta patřila k tomu, že se snižovala úmrtnost, která byla v té době obrovská. Jsou to tisíce zachráněných dětí v podstatě během té doby. Potom vlastně ten rok 2000 až 2010 patřil k tomu, že jsme začali monitorovat, jak je máme postižené. My jsme často slyšeli, zvlášť od lidí, kteří nejsou příliš citliví, tak jsme slyšeli, jo, vy zachráníte, neumřou a potom jsou z nich chudáci. Dokázali jsme, že to není pravda. Že ta čísla, která máme, těch postižení a těch handicapovaných dětí, tak jich není tolik, jak se myslelo. A čím dál tím více snižuje ten počet. Čili teď třeba, když měříme, kolik je dětí ve 2 letech věku máme postiženo, tak zjišťujeme, že třeba z Olomouce a okolí z nějakých 80 dětí pod 1500 gramů porodní hmotnosti je to třeba, jsou to 2, 3 těžce postižené děti. To je opravdu číslo, pro které to stojí za to udělat. Já jsem s tím měl velký problém v 90. letech, jestli tento obor dělat nebo nedělat. I když se mi líbil a miloval jsem ho od začátku, tak jsem pořád přemýšlel, jestli nejsem třeba určen k nějakému jinému oboru. Jestli si mě nevybral Pán jako kvůli tomu, abych dělal nějaký jiný obor. A pokoušel jsem se na to i odpovědět. Napsal jsem takovou knížku okolo toho, ale tam z toho stejně žádné odpovědi nevyplynuly. Vždycky to jsou otázky bez odpovědí. My tady máme takovou specialitu naši, asi před 2 lety jsme to zavedli, že tady máme kameru vlastně, která potom to miminko přenáší mamince domů, když maminka tady nemůže být, nebo babičce, dědečkovi, třeba na druhý konec světa. Tatínka jsme tady měli jednou, který to dítě ani neviděl, který jel do Afghánistánu bojovat. A tak si potom to dítě prohlížel jako tímhle způsobem. Já jsem potom měl štěstí, že jsem měl vždycky dobré šéfky. Já jsem měl 2 ženy v Přerově a v Olomouci a ta paní primářka moje mi dala velkou důvěru a potom umřela velmi brzo, zbytečně brzo z mého pohledu, protože ještě jsem ji potřeboval nějakou dobu, ale umřela. A já jsem se stal primářem. Teď jsem 19. rokem primářem oddělení. Neonatologie sama o sobě je obor jako nesmírně technický, k tomu určitě mi pomohly ty školy, protože jsem se nebál potom těch mašinek a je to hlavně zásluha lidí. V těch 90. letech, kdy se to otevřel ten obor a začali jsme mít ty malé děti i o ně pečovat a tak dále, tak prostě to šlo krásně. Potom se to zpravovalo, ty výsledky šly tak dolů o 10 promile, že to bylo právě lidma. A pořád mám na oddělení, mám 70 sestřiček, 11 lékařů, včetně mě tedy, a všechny to baví. Myslím si, že prostě jistě jednotlivci můžou být, kteří to baví super a kteří to zase nebaví třeba vůbec, ale mám pocit, že ta drtivá většina tím žije. Tak to jim děkuju za to, protože bez toho by to nešlo, ty výsledky. Technika není všechno. Říkal jsem si, že kolik osudů a kolik příběhů tady vlastně ty lidi, co sem chodí, prožili. Kolik tady bylo duchovních správců, každý z nich měl nějaký jiný vklad sem. A najednou mě napadlo, že to je 70-80 let a kolik tam je osudů, těch zážitků a rozhodnutí, vnuknutí. A kolik už to má ve svých zdech a v tom svém prostoru dáno.